Stejně jako jeho matku. Ano. Ta má taky jenom hlavu a žije. No. Mengele by měl rado. Ne, co se tam řebají, kurva! Kurva! Jo, to máš zapnit stream, dělej, vole. No, zapnul jsem nahrávání, jenom. Ne, dej prostě, kámo, stream. Jo, posílám, já ti jen prostě. Já ti mám tomu stream, kámo. No, strašně hra si tu hru vidíš, ani se slyším. Jo. Na to bych to dej. Tak jo, kde jsi, Tomáš? Někde, já potřebuji změnit vlastně to, já tě neslyším, bo prostě vůbec. Nejsem určitě. Apply. Jak se ta hra hraje? Tak, jak se ta hra hraje? Jsem tady v nějakého baráku. Jo, Tomáši, Jason je takový ten blondětej týpek. To jsem pochopil. Jo. No, počkej, tak se sejdem. Kde seš? Když jde sem? Já jsem v nějakém baráku. No, fakt? Ale... Tak se sejdem, ti říkám. No, a kde? Já jsem, počkej. Jak otevřu mapu? Nevím, čím si dělám mapu. Mkem, jo. Já jsem u... vidíš Blair's Cove? Mně to píše no map found. A kde seš, vole, na tu malý mapě? U takového žlutýho domečku. U žlutýho domečku? No tak jdi přes tu vodu. Skrz, jako, hlavně neplavte, docela na hovno, tam je takový most. A jo. Prostě já jsem u... Je tam modrý auto přes řeku, ne to u tebe přes řeku. Ale fakt, já si slipuju. Hej, tak jak chceš to disco? Vidíme, tak to mám tady. Kámo, tady já je mám. Ne, už beží. Já nelžu. Za to budeš letadílko. Hele, on je vedle mě, takže ty tam nejdu, jako jo, nejsem blázen. Cože? Že je vedle mě ten pan, jakže se jmenuje? Nazdar. Jason. Ne, Jason. Jsme doma. Nejsme kámo, něčím se přepíná, jestli jdeš, anebo běžíš, já jsem tak to neučím. Nebereme po cestní. Takže jste doma. Jo, ne, ale... Ale už jsem jde na pánu. Já mám děla, jsem v Itálii. Dobrej. Zeptej se jich, jestli neví, čím se přepíná v záběh. Tak se zeptej ty. A já nemůžu, já neho nikdy jsem takový. Tam chtěl naši jasno. Já mám před sebou Jasona, ale to jsem černýma dveřma. Jason, to je jasno. Ty... A já ne, nejsme doma, čekej. Jason. Au, už mě má, kurva. Ne, ty jsi to určitě, tak nejde. Na to je. Já musím zjistit dostavit, ty vole. Strašně tohle. Já teda prosím, já jsem teď tuhej někde u vody. Jsi mrtvej? Jo. Super. S flintou. Teď běžím někde. Ty jsi mrtvý a jsi naživu. Tak ty vole Tomáši. Dobře, respawnovalo mě to, co mám dělat. Mě to zabilo a znovu jsem se... Jo, no tak ty jsi Tommy Jarvis. A to je co? Máš to je docela... taková postava, máš protovnici. Já bych říct, že to prostě život na něco. Ty jako máš šanci zabít Jasona. Máš brokovnici, nožíky, běháš jak stejně rychle. A jak přepnu nožíky? Ty nepotřebuješ, to se ti aktivuje, když přijdeš do Jasona. Jakože když tě chytnu, tak tím kuchneš. A já bych fakt potřeboval zjistit, co to dělá, tak jestli seš u někoho, tak se prosím. Já jsem uprostřed nějakého žlutá. A ty máš vysílačku, chápeš, ty můžeš, prostě se zeptej tečkem, máš tečko, zeptej se. Víte někdo, jak se přepíná, co to chceš? Chůze a běh, prostě... Chůze a běh. Přišel jsi to tam, ne? Držeš jo, držeš si. Držeš tečko. Ano, ukazoval mi tylko, nahoře mikrofonu. Počkej, mě ty vole. Kde seš? A tady jsi mapu. No. A jsem u toho Blairka, protože jsem tam osvádí někdo. Blake, na mapě, Blake Cave, jo, tamhle. U toho auta, modrý, jo. Máte už benzín? Jo, máte benzín, tak to máš
Jenom dveří. Hoši, mám patent po penzi, jestli můžeme klíčky nepřijde do Lajevska. Takže takový bezpečný. Myslíš, že to můžu překlonout? Ano, to překlonuju. Nevím, ale když chceš proč potom? Ale já jsem se jí zeptal, a to by jsem taky teď neřešil, že jsem mluvil. Tady je nějaký fáro, ale kdybych ho čaknul. Už je unavený, ten vůbec neběží. Ten kokol, ten jenom jako popobíhá. No, protože máš tam, tak si někdo vidí. Nemáš propilé? Že nevíte, o čem mluvíš, tohle. Je to, protože jsem si stánu opat, tak to jsem povedal. Ne, to je dobře, ale jo, no tak teď ne. Brokárnu. Máš brokovice. Ne, už mi ji čajznou. Jak ti čajznou? Prostě ji nemám. Au. E-eu. To asi není dobrý. Tak nic. Máš nožíky, než ho se používají. Ale tak, co když mi řekl, jak se používají. Ty nožíky se používají sami. Běží za mnou. Tak se ho tam nejde. Vidíme jako, že na druhou stranu, to se nejdobrý. Já tě ho odvedu aspoň. No, jo, to přesně dělej. Proč to nejsou ty klíče? Ale už mi má, už mi došla stamina. Teď se jenom vyražený dveře. Bouchám do něho baseballovou pálkou. Nefungoval. Už je asi po mně, jo. Já to nefajím.
Tak, já jsem zase nějaký týpek. Jsem v tom. Já jsem u auta. Já jsem u auta, žlutý pohled. Jo, ty jsi tady u mě, no, čau. Já jsem u slavní. I tě za náma, byl vole. Ty vole, brokáda, kámo. Něco mi říkáš, že jsem za chvíli mrtvej. Mně něco říkali, že jsem našel brokovnici, brácho. Pať. Tomáši, zavři. Hoši, mám baterku, kde je auto? Tam už je zavřeno. Mapa. Máš mapu? Výborně. Je tady. A do prdela. Okno. Hoši, já mám brokovnice, ale potřeba byste zajít baterku do auta. To nemůžu. Tomáši, vylez na toho blbýho. Jdeme. Hoši. No. Mám tady baterku, ale potřebuji, byste ji vzali. Běží za náma. Jo, ale ty běžíš před náma. No já vím, ty strojové baterka, potřeba byste ji vzali. No tam zpátky nepůjdu, to půjdu proti němu, nejsem blázen přece. Zavřete a zamkněte. Tomáši, tak zamkni, já tam projdu. Chci, že to máš zamknout? Jo, už zamknul jednou. Rychle, šuplíky. Kdyby to někdo vylutil. Kurva, ty seš píča, ta hra je úplně hloupá v tomhle. Proč jsi vypadnul z okna? No protože ona občas, když sprintuješ a pak jsi prostě jde sem. Tak ta hra si seká a proskočí oknem. A kde jdem oknem? Je. Jinak, jakoby... Normálně Ečkem jako lezeš v oknem a když držíš Shift Ečko, tak vyskočíš tím oknem, jo? A právě tohle se občas jako sekne a ta hra jako skočí hodnotí, že chceš vyskočit oknem. Tyjo, tak mám to bude. Co je? Kde hubáš? Já potřebuji, abyste vzali tu baterku do toho auta, hoši někdo. Já potřebuji tvé. Tomáši, tady máš něco do ruky, vem to. Pojď. Kde? Já nemůžu projít v oknem. Tady. Ano, to se hodí. Nebo to jinak vyhlu. Já tady se dvěma ženskýma. Já tady umřu. Pojď Tomáši, za mnou dělej. Kde jsi šel sem? Proč jsem si vzal nějakou, co to mám v ruce? To je nějaká nástraha. Máš past? Jo. No tak to se hodí, dej, pojď. Dělej. Já nevím, kde jste, jo, se ty dva, co tu chodíte spolu, co? Asi jo. Pojď a zavři ty druhý dveře. Tady ty ne. Ne, ty druhý, říkám. Tak já se to, jako zamknout, myslíš? No. Já než někdo zavřít. Dí, ne, ty kokoté, loupej. Uvaři, už jsem u vás. To blbneš, ty vole. Ty tady to jsou dveře, no tak, aha. Tak já zamykám všechny dveře, které jdou. Ale ne vnitřní, vole, ty nezamykej. Ještě velce teď kam nedostane, protože jsme už jenom zamkli. Já si kam nedostanu, protože nejde. Vydrž, já tě otevřu okno. A jak mám otevřít normálně to okno? Nejdu otevřít. Ono nejde zvenku otevřít. Nějaký půjde, vole. Jo, už ho mám. Ale ne, super. Že tím proskočíš. Super, to jsem fakt chtěl proskočit v okno. To říká mi, ta hra to dělá prostě random. Tak dělej to někdo jiný. Slyším nějaký zvuk? Jo, já slyším taky velký špatný zvuk. A já taky vidím velký zvuk. Vemte tu baterku a dělejte. Já ho zdrží. Já nevím, kde je. Tady je, ne do vchodu. Tady je. Tady je ta baterka, ale co baterku to máš tím? Nemůžu se mnou. Kde je baterka? Tady. Tam, ty vole, už jistá je. Čau, už jistné. Je, jsem kolegy. Au. Ne. Já tu baterku a pojď, dělej, dělej, tady je ta baterka, vemí a pojď, vemí, dělej, pojď, dělej, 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 jdeme do baráku, rychle, já, to, jsem do baráku, rychle. Já nemůžu běžet. Já taky ne. Jenom pajdám, bude to muset zdržet. Tak já jsem asi mrtvej, no. Já jsem jako poslední. Pojď. Tam jděte, ty jsi idiot! Děkuji ti, Karle. Já jsem tady jedinej v tom baráku, nebo... Já
jsem tady taky. Benzín! Přepáne, benzín tady je. Kde je? Tady je benzín. A ten je Jason. Musel jsi mi zavřít před ksichtem. Jo, musel. Štěpáne, pojď. Zavolu, věc! Ne, jsme se zahřebají, kurva! Kurva! Víš, jak se říká, vyhodíš-li ho oknem, vrátí se ti dveřmi, teda vyhodíš-li ho dveřmi, vrátí se ti oknem. No tak, pojď, už jsem se zkapil. Kámo, taky se vám tohle strašně seká. Jo. Cápek má nějaký brambora internet, podle mě. 400 sekund. Ještě víc brambora mikro. Já jsem tam co. No to je těžké, já jsem tady totálně sám, ty vole. Tak až budeš mít někoho u sebe, tak řekni. A hlavně neříkej, kde to je. Já vůbec, já pořád nevím, já jsem úplně totálně někde váhaj. Ale můžu ho omlátit Jasona pánvičkou. A few moments later. Já bych potřeboval něco najít. Hele Štěpáne, prosím tě, kdybys viděl kanistr, řekni mi. Neboj. Já je fakt zničím ty. Kámo, já nemám jako nic. Já taky ne, já hledám kanistr, já nemůžu ho najít. Ale já myslím jako celkově nic. Ne, jako nic na těch. No, já mám jenom vysílačku. Jo, to je nic na to. Myslím, že Štěpán loví toho jednoho člověka. Tomáši? No? Kdej mi tady chvilku, no? No když přijde, já to moc nezmůžu, ale dobře. Jedno, prosím, kde. Nice! Štěpán někoho má. Jeden už jednohle, konečně. Mám. Máš? Pozdě. Počká. Ne, to je jenom panvička. To je druhá jiná panvička. Tady máš mapu, pojď si pro ní. Ukaž. A vysílačka. Vysílačku mám. Tady je mapa. Tady je, pojď. Tam tady je, stojím. Jo. Oni jsou z kopce rychlejší. To jsou zkompensený crunch. Což mám. Tak pojď den. A my jsme jenom slepí, co jsme nepřehlídli. Já už to neběhá, já jsem si dát pozor. Tady jsme nedole, ne? Asi ne, zkus to.
A další je dole. Tak. Mezulání. Vydrž, ty jsi běžel, ale za tebou je paní kol se středal. Do baráku. Já nevím, kam se, kde, kam se jde, kvůli policajtům. No, proto jsem ti říkal, jdi za mnou. No já měl, no, vážně. Já měl vybitou stavěru, já tě, ty jsi mi utek. Ty říkal, jak počkáš. No, tam to vidíš, vole. Jsou svině. A nabíj si stavěnu, stůj, nabíj si stavěnu, mám. No. Stůj, Tomáši. Stůj a nabíj si stavěnu prostě, a tím máš kvůl, bude se ti hodit. No, je tam pan ten. No právě, proto říkám, že se ti bude hodit, takže si nech nabít na pomalu. Ne, jdi normálně, vole, co děláš, nebudu koukat, nech si nabít a prostě ti pomalu. A prostě okolo něj proběhně, ale máš to stavěno. Není pičoviny, vole, není normálně poslednice. Ale normálně dej si x-ko a jdi. Jo. Kde jste? A prostě proběhni, nech si, a ti máš nabitou. Ne, neběž teď, vole. Kde je rozdáku? Au. Jde do prdele. Ať zle. Ty vole, to máš, kdyby jsi poslouchal. A kde vidím, kde mám staminu? Pravo? No. Nebo vlevo u mapy, já to nevím. Já ji právě nevidím nikde, víš? Nebo já si prostě neviděl. Tak jsem proto jsem ti to říkal, kdyby jsi šel pomalu k němu a pak ho dodžnu, tak si utek. No, ne. Říkaj, že tu staminu necháš nabít. Kajno. Protože kdyby jsi ho dodžnul, tak mu utečeš. On není tak rychlej. Víš, já už jsem dávno utek, vole. Vidíš, ta to udělala správně, tak já jsem chtěl, abys to udělal. Is that a person? Hm? Takhle? No takhle ne, vole. No vlastně jako, ona má nožíky, takže jo. Vidíš, jak je chytrá? No já, no, pane bože. Že ne, ty mě neposlechneš, viď, Tomáši. O kurva, česnek rychle. Já miluju, jak to ty lidi přehrávají vždycky, kámo. A proč je, ten týpek se prostě fakt vzal ten skin fialovýho. Garfani, others. Ale ne, polívka to livnula. A já miluju, jak ty lidi pak prožívají, kámo. Jo, a, ale já jsem si teď vybral tu nejrychlejší typu, co jsi vybral. Je to úplně... Vlastně úplně, panou myslím si úplně jako nic, ale je rychlá. No, to je hlavní, no. Tak, velký hovno, následuje to velký hovno. Karla, kde jsi ty? A zakončíme já jsem to... u stanu. Kámo, no, fakt seriózně velký hovno. Nevím, já tady někdo naleze do baráku. To jsem jáka, jo. Takhle. Kráš, kde seš? To jsem fakt to... Jsi píťa. Já, proč, dobře, proč jsem já tady sám, a vy jste všichni na druhé straně mapy? Ukáž? Ukáž, píčo, to jsou cecky. A to by se líbilo, víme komu. A pocit, tady někdo je. Mám větší. A jo. Všechno, já jsem ne. Fialovej. Já jsem na druhé straně mapy pomoc. A jsem to úplně sám. Tak to je sevně! On přesně čekoval moji taktiku. Tak to nebyla dobrá taktika. To bylo hodně rychlý. No. To už je po tobě. Jo. O, až já umřu. Ach jo. Proč vždycky spavne u mě? Ne, tam se neleze do skříně, pořád lezu do skříně. Pomůžete mi někdo. Už mi řekneš, kde seš, co možná. Tak já musím pěkně zvat Karla. Nebo počkej, ještě to ještě vidnější houbu. Houbo. Nezer houbo. Nestazuj fast. Já potřebuji psychickou podporu. To dáš. Hele Tomáši, udělej svůj home tour. Vidím, že tady máš nějaký stůl se šuplíkama. Mapička. Máš nějakou další skříň. Mapičku tam máš, to vidíš. Tady máš další stůl. Tady tam máš nějaký zařízení. No prdele! A tady mám pánvičku. Dej toho kanál, nejde vaše vždy. Pomoc mi to máši, dělej! Já jsem na druhé straně mapy. Kurva, držu pohle, druhá strana mapy. A já? Hele, Karle, běží přímo za tebou. Kurva, fakt, Štěpáne. Ale máš dobrý to, tak nevím.
5 metrů. Máte od sebe to dobrý. A on zpomaluje. On tam zase kochez. Ale běž, běž, běž. Proč stojíš? Já jsem odrovanej. Já vzal jsi z někoho, kdo má tu super staminu. To jsem měl já. Ty jsi měl super běh, ne? Dáme deal, nech no, to je vlastně to podobný, jo. To máš jiný, to mého Jarvisa, já jsem byl u něj, je to u vody někde na rozcestí. Je tam most, dělej, jdi tam, zavej toho Jarvisa. Jak to jeho tam mám zavést? Dělej, rychle to náši. Máš, Karle, myslím, že jsi... Jo? Ne, kurva! Co tady dělal? Houba. Pane houbaři, vy jste nějaký taky mrtvej. To se nepřežil. Ajajaj. To byl nápad, jdi někam, ty vohod. Počkej, ty nebůh znesu, jdi vole. No tam, potom se někdo diví, že ho neposlouchám, jo. Kdybych tu zapět. Kdybych se toho Jarvis, tak můžem žít, vole. Karu, koukám na TikTok. Musím podívat, jestli už mi přišli peníze. Ale po chvíli. Ty jsi v depresích, ty vole. Já jsem v depresích. Nic neříkáš. Já to vpustím. Ježiš, jak ten... Co to je? Tady pokal se. Proč mě to dalo, ať jsem... Já nechci být ten... Vemte si to někdo, tu brokovnici, já ji nechci. Já mám doslova, jsi nejlepší herna postava ve hře. Máš extrémní staminu, dva nožíky, brokovnici, vysílačku a mapu. Ať bys mi řekl, jak se ty nožíky používají, to by bylo super. Cože? Ať bys mi řekl, jak se ty nožíky používají, když jsem byl u něho, tak to bylo když úplně hovno. Když se používají sami, když tě chytne, tak on je použije. Já, no tak jo. Já se doufuji dělat, jak se opravuje auto. Ach jo, ono to nemá nic jo, to mám jako hledat tady půl tuny věcí. Máš říct, že bych ti nasdělil Car Mechanics a Lantra, co je. Ale já ten záznam z toho streamu, jak jsme opravovali autíčka, pořád mám. Jo. Ale čo je to? Můžu zavolat policajtu. To kde vidíš telefon? No, najdím si tam přesnadit pojistku. Vem baterku. Aj zle. To nebylo chytrý, Tomáši. Proč? No protože jsi v baráku a ona tebe nemůže a ty se ho dostal teďkom vyplitval. Tu brokovnici nechávej na situace, kdy ti jde o boholou prdel. Teď už je to jedno, jdem. To je rada no, tam máš pravdu, teď už je to jedno. Ty jako, ty tu brokovnici se měl použít ve chvíli, on se breaknul do toho baráku. A šel by po tobě. Hele, tady je telefon. No, to je telefon. A svítí ti ze strany toho baráku červená, že tam není pojistka kem? Cože? Svítí ti na tom baráku X červený, že tam není pojistka nebo ne? Nesvítí mi na tom nic tady. Tak zkusím telefon, jestli nefunguje. A kde máš telefon? Vedle dveří odstupních. Ne. No tak potřebujete pojistku najít. Tak hledej v šuplíkách pojistku. Co je to tam dozadu zatím? Co? A je to, že já se už dostal odsud. Podle mě venku. Něco. No ne, jsem jí právě musí dát. Jo, tam se musí dát za pojistka, aha. Tak to je chytrý. Zavři, já zamkni. Zamkni, to je dobro. Ono se dá zamíchat i zvenku. Já myslím, že jo, nebo ne. To je jedno, tak já jdu zdehat. Myslíš, že ho umlátím baterkou? Tohle je debilý hra. Když si můžeš někoho umlátit baterkou. Tu, do dveří. Jau, co tu dělá? Aho, já bych dal jízdo. To mě chytil ve dveří. Můžu... Já jsem mačkal Ečko jako dělal se, jo. Tak on tě mohl... Neznamená, že to je. Ale můžeš mi vysvětlit, když do někoho střelíš brokovnicí, že to přežije a jde dál. Cože? Už vidíš, jak do někoho střelíš brokovnicí.
řekne čau. Tak víš, takový jako není jako úplně no, jasně no, to je point tý hry, že jo. No dobře, ale tak, kdyby si do zombíka střelil brokovnicí. Ty bude většinou jako jít dál, no. On není úplně zombík, jako on je něco, co úplně nezabiješ. Jo, stejně jako jeho matku. Ano. A má taky jenom hlavu a žije. No. Mengele by měl radost. To je plec. Ježiši Maria, ty vole. To fakt byl nadšený ten člověk, ty. Klepí je radost.